Vítejte u Zaklínače 3 o krvi a víně, což naznačuje i moje nádherně krvavě červená zbroj a my jdeme dodělat lektvar a vydat se zjistit, co vlastně má Detlef plán. This is important, Geralt. The slightest deviation could cost even a witcher dearly. Relax. Got some experience brewing potions. Very well. In that case, let's begin. Já doufám, že mě nevysaješ mi s tím, co budu v tranzu. Jdeme si dát loka a Bůh ví, co bude potom. Zajímavé, jestli budeme jako přímo v jeho těle, že za něj budeme hrát. A nebo jestli to prostě uvidíme z osoby třetí nějaké. Dobrý matroš. Excuse me. I shall only take a moment. You jumped the queue, sir. But Count, sir, you must understand. I've a meeting. The Count. Sir, you were next. Please, take a seat. This gentleman was here first. Step down or you shall regret it. Ah, fails to realize he was your friend, Count. Oni byli kamarádi nakonec ještě. It was then I ordered him to give up his seat and step off the stand. If only you'd seen his face. We got him good, didn't we, Detlef? And then Mother insisted we buy the mill. Curious, eh? But at least I've a yarn to spin for friends and associates. Forgive me. What? To je divný, takže on vlastně chtěl asi zabít. Awake at last. Protože pak se s ním zkamarádil a stejně ho zabil. Pak si odsekl ruku a tím by měla skončit vzpomínka. My jsme viděli ještě vzpomínku na to, jak sedí tam potom. Moje detektivní skilly tady něco nehraje, mi říkají. But it worked. What did you see? Delacroix. His death did not come easy. Seems Detlef had made friends with him. Still killed him. Chopped up his corpse. And he was overcome with fury, remorse. Cut off the hand that had committed the murder. Interesting. And entirely unlike the Detlef I know. See anything else? Vím, kde si nechává čistit boty. Saw a moment. Delacroix did something selfless. Was kind to Detlef.
Guess it could have been the start of their friendship. Why the uncertainty? Nothing extraordinary about it. Normal, everyday situation, really. Visions were supposed to issue from strong emotions. Clearly, the situation provoked such emotions in Dettlaff. Keep in mind, he did later murder Delacroix. Killing someone who's grown dear to us, it's bound to elicit strong emotion. Vampires are no different in that regard. Did you see anything else? There was something. Showed up twice in the vision. A bootblack stand. Dettlaff first met Delacroix there. Went back after the murder, actually. Peculiar. Stand was somewhere in the port district. And the bootblack acted as if he knew Dettlaff. That would be even odder. Perhaps we should have a chat with the lad. Though I would expect no breakthroughs. It's our only lead. I'll go talk to him. Coming with? I shall join you later if it's no trouble. I don't yet feel strong enough to venture out. That's fair. Rest up. Be back as soon as I learn anything. Takže to vypadá, že se vydáme do města. My jsme se rovnou mohli stavit v nějakých obchodech, ne? Když už budeme ve městě. Jak jsem říkal, můžeme se stavit v nějakých obchodech. Tady je nějaký zbrojíř, tak u toho bychom se mohli stavit. Zrovna tady u něj ještě nějaký quest. Pane, halo, kde jste? To je taky asi nějaký upír. Greetings. A witcher from the School of the Wolf, here in Tucson. Greetings. I'm Laurent. Geralt of Rivia. Seem pretty enthused. Got a job for me? Rather. Mind you, it's no monster hunt, but I'm sure you'll be interested all the same. I'm an armorer, see, and I've for years sought diagrams for witcher armor of exceptional quality, Grandmaster level. To zní lákavě. Heard of them. Never seen any though. Thought they were lost. Obzvlášť pokud máš na mistrovské, velkomistrovské medvědí zbroje plánky někde, tak o to bych měl velký zájem. I just need a partner to help me retrieve them. If you know where to look, why not get them yourself? No offense, but do I look like a rough-hewn adventurer? Besides, who would serve my clients while I roamed about seeking them? No, I rather leave it to someone familiar with such matters. Bring me the diagrams, and from them I'll forge for you. Tak s tímhletím budu muset sakra pospíšit. Tohle to bude náš prioritní quest asi, protože... Řekněme si pravdu, já chci tu medvědí zbroj s tím klubem. Už od začátku, už od vydání Zaklínače. Že ona byla původně na artporcích, tam byla úroveň normální, že jo, vylepšená, blá, blá, blá. A poslední, ta čtvrtá, byla právě ta s tím klubem, ale ta ve hře normálně nebyla. Jsem říkal, proč to zrušili, proč to oddělali. Ale ne, oni to jenom nechávali stejně do toho DLCčka. Witches would take difficult, dangerous work to earn the coin to pay him. Some, alas, met with misfortune, and the diagrams they carried. Na to se asi vydáme v dalším partu lovit tu zbroj. A vykovat ji. Tady k tomhle partu se mrkneme po městě, pokecáme na konci s tím malým chlapcem a bude. Ten fakt zajímavost, ty obchodníci mají za pěkný vybavení. Well, that is what discouraged me from seeking the diagrams out myself. Tak co pak tam viděl, co ti pověděl? Strike a deal. I shall tell you all I know. In return, once you found the diagrams, you will let me draft a copy. Where do I look for these diagrams? I know of 5 likely fallen witches, each from a different school. Of the wolf, griffin, cat, Manticory, to je novinka. Which should I start with? Medvědí, jednoznačně medvědí. Tell me more about the bear, can you? He appeared shortly after Master Tiensail took me on as his apprentice. I remember the bear-head medallion that hung from his neck. I remember a towering witcher who haggled like a fishwife. Witchers never have too much coin. True. This one was not wealthy.
But he pledged to bring us coin after he completed a contract at the Tufo vineyard, where a building had just collapsed. Time passed. The bear never showed, and my master sent me to the Tufo estate. As it turned out, the Witcher had indeed accepted a job. Yet that was all they heard of him, and that is all I know. School of the Manticore. Probably know the least about it, though once, long ago, wore some armor forged there. Jo, takže ta Manticory, to je ta zbroj, co máte v Zaklínačce v jedničce. OK. To nejsem moc velký fanoušek, ona je taková, ne taková nic moc. Ale jako jo, je to dobrý nostalgický item. Totiž případně něco jako mezi kombinací kočky a tady ty základní medvědi, že má vlastně ty rukávy a ty základní medvědi, jak má ještě tu kápi a tu sukníčku takovou, ten kilt, tak to vypadá lepší. No. Folk say he got into a booze-fueled brawl with the ducal guard. He was arrested and sentenced. Bastoy prison, where he was held, well, it's been a ruin for years. Still, you may want to start your search there. Tell me about my brother, the wolf. A ještě mě zajímalo, jak vypadá ta kočiči, tu jsem neviděl, já v nějakým gameplay nebo trailer nebo někde jsem viděl tu medvědí, ale ta kočiči, jak by vypadat na tu ultra nejlepší úroveň, to mě taky zajímalo, to mám taky rád celkem. An archaeological expedition arrived in Tucson from Castel Gropia. They questioned my master about the elfin ruins at Termes. He warned them of the danger there and recommended they take Aton as an escort. What kind of danger did he mean? Any idea? Legend claims wraiths haunt the chambers beneath Termes. Cannot say if there is any truth to this, but both the scholars and the Witcher disappeared. Jen toho ví nějak moc, nemůžete to zkrátit, prostě nám říct, že to máme hledat. The Griffin. What can you tell me about him? He came some 200 years ago, but my master remembered him well. This Witcher was not stripped of emotions, you see, as his colleagues were. He had taken on a contract at Fort Usa and required better gear. He showed my master his diagrams, paid a deposit, and was never seen again. Apparently he rode off one night from the fort, never to return. Any idea where he went? No. It said he left in a rush, so he may have left something behind. Only ruins remain of Fort Usa, but you may wish to search them. Tak a v poslední řadě kočička. Mňau. Bartolome Delone, the ducal armorer, asked me to confirm the authenticity of a Witcher diagram he had received by messenger. You see, at the time he was working on new armor for the ducal guard. A Witcher from the School of the Cat offered to sell him diagrams for a full set of gear. The diagrams would have been helpful indeed. The diagram you saw, was it really a Witcher diagram? Beyond any doubt. It's a shame Delone didn't let me draft a copy. He was quite shaken up, afraid the Witcher might simply kill him and take his coin. Possibly a well-founded fear. Soon after, Delone disappeared without a trace. I would have searched his former home for clues, but it has fallen into disrepair. Dobrý, takže všechno to je v troskách, takže bez problémů, jenom odhodíme pár kamínků a je to. This elven master, how'd he end up taking a human for an apprentice? My father forged armor. As a youngster, I helped him, then began forging my own pieces. Master Tiensail saw my work and offered to take me on as his apprentice. Only now, years on, do I realize the honor that was.
Alas, my master perished in a massacre later, slain by racists. Though he taught me everything he knew, I did not manage to complete the guild's requirements for Grand Master while he lived. I know I have no equal in the trade. Yet, until I complete Witcher armor of Grandmaster quality, I shall To přijde, kamaráde, já ti v tom pomůžu a s radostí. Tak se mrkneme, jestli má náhodou barvičky, vykoupíme všechnu červenou. Červenou a nějakou jakou tmavě hnědou nebo černou budu kupovat. Pokud má samozřejmě, ale to jsou nějaký nový zbroje, ne? Jo, tusánského rytíře a teda tusánský zbroje, oni jsou taky italský, jako jo, to je jasný, protože celá tady to DLCčko je takový italský, ale mě osobně se líbí ty zaklínačky, takže já asi nebudu kupovat tyto nový zbroje. No, vybavení na koníka. Panika 60 na koňovi. Jo, můžu mu dát parohy, můžu s ním udělat totální monstrum, ale tohle to vypadá. Vinařské klapky. No, jedny si vezmeme, vyzkoušíme to, když tak je zahodíme. Ty sedla nevím, ty sedla se mi moc nezamlouvají. Brašný koupíme, ale to na toho koně, jako tady tyto zbroj, nebo jak tomu říkají. Sedlo tomu říkají, tak to fakt ne, to se mi nelíbí. 90 výdrž, 90 výdrž, to je na stejno, no, tady tyhle ty dvě. Možná to vinařský, to vypadá, že je takový normálně ještě z kůže, já totiž nechci na tom koníkovi zase mít nějaký bůh ví těžký věci, jako to nechci přehánět. Barevný rostok, ale to je bez barvy, takže to ještě budu muset asi přidat nějakou kytku, abych z toho barvu udělal, co? Nebo možná tady tenhle ten prášek. Radši ho koupím rovnou, já nejspíš možná taky nějaký budu mít, ale co já vím. Lepší ho mít teď, než si potom uvědomit, že mi to chybí. Mě zajímá, jak se teda dělá černá. Nevím, tady už bohužel nic dalšího nemá, tak se jdem podívat k dalšímu obchodníku ve městě, co mají. Štěstí mi nepomůže, sakra, jsem přetížený. Bych mohl ještě zajet domů třeba a vyhodit ty věci, že? Klepnou, kde seš. Vyhodit si ty věci někde doma do truhly. Jazyk letná, ježíš. Už jede. Byla totiž ta koňská výzbroj, co jsem nakoupil, takže to já budu muset vyjádřit, pokud to bude hnusný. Jde to teďka obecně na toho koně. Jo, tady. Lepna. OK. Ne, to nepůjde. To je hnus, to se mi nelíbí. Sorry, klepno, ale radši ti vrátím to, co jsem na tobě měl. Tady to je celkem hnusný. Počkejte, ty brašny, nevím, jak vypadaly. Ty vole, jsou pěkně takový, oni jako jsou pěkný, detailně, jako takový ten kovíček stříbrný, to jo, jenomže mně se právě líbí tady na těch zerikánských, nebo jaký to jsou. Jsou to zerikánský, že tam právě visí všechny ty vybavení, tam máte meč, tady korbel a takový pytloviny s vodou, tu pytlovinu, ale to možná, ten zbytek možná nechám. Ten nevypadá tak špatně. I zerikánský je zase hezčí, no. A navíc už toho moc neunesu. Ty vole, schovej to, Geralte, to jsem nechtěl. Tak, dobrý. Musel jsem vyhodit ty koňský vybavení a už jsem zase zpátky ve formě. Ale tak, fakt potom budu muset ještě zajet domů, jinak to nedopadne dobře, snad musím do nějaké krabice vyházet tu tyrskou zbroj. To uvidíme, jestli budu spokojený. Nagvin, Ikálím, ale ukaž mi, jestli nemáš barvy. Pardon, tady ten obchodník vůbec nic nemá. Nevadí, tak jsme se to trošku zdrželi. Ale tady jsou ještě další kováři a další zbrojíř.
problém najít, kudy asi tam jde dovnitř. Tohle vypadá skoro jako dveře. Tam se půjde z druhé strany, je? Pardon, pane. Kovaří v druhém patře až. Má naschvál tak dlouhý haly, aby mohl machrovat s tím, co všechno ukoval. Teď mu to můžou všichni ukrást. To není doma, to není moc chytrý. Otevřete dveře, ukradnete a odejdete. No podíváme se na tu tvoji nejlepší ocel. Jsem zvědavej. Co to je? To jsou nový zbraně. Kladivo, aha, tak možná nebudou tak nový, ale co tu máme? Opět barviva. Nic neváží, takže to koupíme. Taky nic moc, jako meče tady má, ale z těch obrázků není to žádný meč, to by se mi líbila. Právě mně se líbí ty, co mám na zádech teďka já, no. Pochybuji, že najdu nějaký hezčější pár. Ještě jsem potom tam měl jeden, ten byl takový ještě trošičku menší, ale zase se nemohl najít, který by se k tomu hodil jako v ocelovém provedení, že byl jen stříbrný. Takže tady tyhle ty dva jsou zatím pro mě nejlepší. Sorry, to jsem nechtěl vám to tady podpálit. Nějaký chudák zbrojíř, ten není tak vymodovaný. To říká každý. Ještě navíc asi upadl na hlavu, když byl malej. Ukažte, víte něco extrémně sexy? Já ani ne. Jenom barvy zase. Blá, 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 blbosti. Co je tady to za shooter? Nic nemá. Děkuji, opatruj se. To je lítačka po městě za Geralta, kdo by to čekal? Ty máme ještě nějaký další obchody tady. Když jsme tady jsou co je tohleto? Knížecí šambelán. To nevím, co ten dělá. No nic, tak asi skočíme ještě k nástěnce. Skočíme k nástěnce a potom se vydáme za tím malým chlapcem. Nakonec to svoukneme ještě do mýho baráku, kde si uložím věci. A co ty tady po mně chceš? Co ty mi dáš za quest? Majitel vinice. Master Witcher, what luck to happen upon you. Got work for me? New contract? Of the contract in question, you acquitted yourself beautifully years past on your last sojourn in Beauclair. I was in a bit of a bind at the time, do you remember? Yet I swore a solemn vow to pay you in full one day. Guess it rings a bell. Sadly, you went on your way before I could settle matters with you. So, I took your coin and placed it in an account for safekeeping. What kind of account? A savings account at Cianfanelli Bank. You need but walk in and withdraw. The sum must be rather substantial by now. Thanks. Head over there first chance I get. Tak to děkuji, pane, že jste na mě myslel, že jste si nespakoval. Do banky zajdem někdy časem. Teďka momentálně obchody a chlapec. To je, oč tu běží. Nějaký dítě umí vážně dobře zpívat. Zpívali bylo ožralý. Oznámení turnaje pěstních soubojů, hurá! To mám rád. Rozhrud na hřbitově, důvěrný odborník. OK, děkujeme vám za questis. Teďka dáme úkolis a jdeme na chlapces. Hlavní úkoly. A fruitful hunt to you, Witcher.
Nothing doing. Sammy reeks around here. A jestli si to pamatuju správně, tak to bylo někde dole, takže tady skočíme dolů a tady to bude, přímo pod tou střechou, tak ne. Ale někde to... Já myslím, že tady někde poblíž má být ještě nějaká jedna místnost, kterou bych rád navštívil. Pojď mi, chlapče, vyčistit vodky, přelešti mě. Jak se sluší a patří, já na to peníze mám. So how would you explain it? Whether it pours for a week or the sun bakes our pates, we've always mud up to our ankles here. You can't blame me for Beauclair's fickle weather. Fickle weather? I've seen you. You empty your chamber pot in front of our shop each morn, so folks will dirty their boots, go to you to get them cleaned. A far-fetched conspiracy theory, sirs. I'll conspire to welt your bum with my To je dobrý businessman, ten kluk. Leave him alone. Just who the spit are you? A witcher, and I'd advise you to go back where you came from. I thought witches defend men from monsters, not cheats from justice. Need to talk to the boy. You can chat to him all you like, after we tan his hide. So stand down. Not gonna happen. Won't it? Well, then we'll thrash you as well, which is all the same to me. Tohle mě vždycky rozesměje, když takovýhle týpci se chcou brát se zaklínačem. Gangbang! Mají natrénovaný. Tohle není jejich první gangbang, co? Teďka leží v těch cánkách oni na té zemi. Se jim vyplatilo teda. What's the meaning of this? The brawl? Who started it? I'm investigating the beast on the Duchess's orders. Ah, yes. We've heard of you. And these men, what are they doing? Nothing really. Had a little misunderstanding. Figured it out though. Uh-huh. I see. As the Duchess's protege, you may go. But this lot, that's another matter. You'll come with us. Some time in a cell ought to scare the dimwits out of you. Come on. Není na to mít imunitu. Tak to se mi líbí. Tady se mi začíná líbit. Tím sám tu já si můžu dát, co chci. Všechno tam můžu svíst na vyšetřování šelmy. Je tady ten bordel. Ano, dejte mi tam ty dvě taky, vyšetřuju tady šelmu. Všechno to je na účet knižny, děkuji. Yeah? How you imagine that working? Splendidly. That's how. I suggest a partnership, where I see to the boots while you stand guard. And as you're the stronger, come morn you take the chamber pot out and help me make muds. Bit about the muds true? They were right to want to box your ears. I've got to make a living somehow, so what say you, sir? Partners? Let me think about it. Listen, I'm interested in a certain gentleman. Wait! Before we get to talking, please, take a seat. But my boots are clean. In this city, no boots are clean unless they just come off my stand. A seat, sir, please. Co se budou blízkat? Až skončí, nebo co bude? So then, who was it you wanted to ask about? One of your patrons. Tall, elegant black frock. Not from around here. An arrival? Indeed. I hear a faint bell. Ty vole, tak já mu zachráním prdel, ale ještě chci malinkou sumíčku, vole. Já mu asi nalískám sám parchantovi. Let's say 500 crowns. What? Gotta be kidding me. What would you even do with that kind of coin? Expand my venture. I'm sure you can imagine. Have a proper stand with a big sign. I want a new box too. New polishes, new brushes. And if I've enough coin left, I'll buy a share in a launderer's. Get wastewater for free. Got it all planned out.
I should think so. Capital is all I require. A co, vole, teď to tak pro mě není nic. Ty vole, dej mu to všechno, ježíš 500 hovno. I knew we'd clinch it. Guess I can agree to that. 1,000 thanks. I shan't forget it. Now to the matter at hand. I know the fellow. Třeba mi to potom někdy oplatí. Třeba je to nejdůležitější rozhodnutí ve hře. Tak ho nebudeme ochcávat. Ten týpek, jako je mu vedro, mě je taky teďka celkem vedro, protože venku už začíná být dusno a všechno a jsou toho potím celkem, tyhle. Taky bych tady nejradši seděl v trenkách. When I clean boots, sir, I do not look up to see where folk come from. I clean. It seems you're having a rough go of it. Oh, you're here. Feeling better? I am, thank you. The local necropolis. The air does wonders for me. Now, if I might intercede, I dare say I've the right question to ask. Young man, you see this vial? One drop added to your boot polish will help you wipe even the most encrusted boot clean as the dome of St. Lebioda's Cathedral. With it, you will serve 3 times as many patrons at a fraction of the effort, and piles more coin. I'm prepared to give you this vial if you tell me where the man we seek lives. But you won't hurt him, will you? The gentleman's art, true, but he's kind. In point of fact, he's a friend. Yet we had a falling out of sorts and would like to straighten matters out. I leave his boots at the door of a house near the port. The door is red, but I do not know if the gentleman lives there. Worth checking. Might happen on a lead. Would you let me scrape the dirt off your kickers before you go? With all due respect, sirs, your boots could stand a cleaning. Thank you. Perhaps later. Škoda, že mu to nespadlo. Se posral, vole. Když se tam rozbrečil, jak malý děcko. Už taky je. No nic, já vám lidi samozřejmě děkuji za to, že jste se dívali opět na další část Zaklínače 3 o krvi a víně. A zase začíná chcát, proč? Když teďka ty by se mi to hodilo doopravdy do čelovca, nebo já už tady za chvíli budu sedět v mokrým tričku, vole, jaký tady je vedro. Bouřka, kruci, díky. Ne, díky za zhlídnutí. Uvidíme se v dalším partu. No půjdeme za Regisem, uvidíme kam nás to dovede a jestli to bude hodně krátký, tak potom skočíme pro tu medvědí zbroj vylepšení. Jestli ne, tak až v příštím partu. Teď už vážně zdar.